Hledáš práci? Přidej se k nám i ty. Moje práce je v Olomouci. Nepotřebuji auto, můžu jet na kole nebo autobusem. Peníze mi chodí pravidelně, po zaškolení mi přidali. Nikdo mi nepočítá minuty a vždy se dá domluvit. A taky se tady dobře najím. Jednou za rok máme super party.